Vítejte v Křížkově Újezdci, malebné vesnici nedaleko Prahy, kde právě vzniká náš nový rezidenční development, Domy Křížkový Újezdec. Tak se na něj pojďme podívat. Nacházíme se na stavbě, kde právě za mnou vzniká soubor rezidenčních dvojdomů, které splňují požadavky udržitelného a moderního bydlení. Rodinný dům má přibližně 163 m2 obytné plochy a představuje čistý design, kvalitní materiály a architekturu respektující ráz krajiny. Součástí každého rodinného domu je tepelné čerpadlo, rekuperace, retenční nádrž a 2 krytá parkovací stání. Samozřejmostí je i zahrada na klíč s automatickou závlahou. V blízkém okolí projektu se nachází veškerá občanská vybavenost. Na jedné straně máte restaurace, obchody s potravinami, školky a školy. Na druhé straně krásnou přírodu, lesy, rybníky nebo také prestižní golfové hřiště The Oaks. Domy budou hotové na konci roku 2024. Více informací najdete na domyvpřírodě.cz, kde si můžete rovnou zarezervovat prohlídku. Těšíme se na vás.